Zase jsem vypnul, zapnul Minecraft, takže tyto chvíli bude fungovat. Taky bych si mohl zapnout souřadnice a neukládat tenhle obrázek furt. Takže kam já musím? No, já musím samozřejmě úplně tím nejblbějším směrem, kterým to jde. Tímhle. No, tak co se dá dělat? No, tak jdu. Jdu, jedu všechno zpátky domů honem. Mám loď? Ne, všechny se mi rozsekaly. Tak honem domů, honem. Tadle si teda ještě vemu. Abych tady neznečišťoval okolí, co je to tamhle. Slepice na ledu. Tak. A už se konečně vracím. Žádný vopičárny. A jedu nějak blbě. Měl bych jet asi doleva trochu, ale tam se dosekám, takže počkám. Ještě dál za tenhle ostrov. Doufám, že mi to tady neucpou. Vypadá to, že se o to snaží, ale to je nějaký hornatý. O, tamhle ta věž. A kdyby to tak k něčemu bylo, aspoň. Kdyby tam šlo natěžit něco, co jinde nejde. V horách šlo natěžit něco, co jinde nejde. V džungli. Že všude jde všechno, stačí si se zakopat pod zem. Kromě teda nějaký hlíny speciální a podobně. Jenže speciální hlínu nepotřebuju na to, abych se dostal v té hře dál, ale na to, abych si postavil záhonek se speciální hlínou. No. No už jenom 15 000 bloků. A už se rozednívá. No, to je hezky, tady svítí ta láva. To se určitě ještě zakreje. Vždycky se tak cvičně rozhlídnu, jestli náhodou nevidím džungli. A ono se to asi nezakraje. To tady bude jako ve vzduchu. Asi jo. No, to bude pěkná štreka 15 000 kostek. Jestli to přežiju. Protože ono je schopný mě to zabít. I na loďce. Je schopný mě to rozbít loď? Co teď, sakra? Potopit mě to do vody, seknout se to na tak dlouho, než se utopím, a pak se to odseknout. Já znám ty jejich triky. Tohle mohla být třeba džungle, no. Všichni by byli spokojení. No, mi to chce zablokovat cestu, abych musel pěšky. Jenže... A to zvládnu klidně i pěšky. No, samej smrk. Koukám, tady to nahrazuje břízu. Zase musím odbočovat. Ale to jedu správným směrem. Se víc srovnávám do cíle, se odečítá i to z. Čím budu blíž k nule, tím líp. Patnáct tisíc kostiček, ježiši. Tady stvrdnu v té loďce. To je pěkný les, tohleto. Hustej. Ale ne to, co chci. Takže já přejdu domů. Potřebuji si opravit meč. Mám na to levely. Ježíši, já tady nemůžu ani přemýšlet. Zase mi hází do cesty tady ty hlavy. Tak, teďka se ještě počkám, až budu moct říct to magické číslo. Pozor. Už jenom 14 000 kostiček. Tak. Můžu teď myslet, dovolej mi to. Co to je? Nic. Doufám, že se zatím neobjeví džungle. Jen co se otočím.
takhle po těch rovných lajnách té textury. Bych měl, ježíši, zase překážka. Tak, konečně klid. Snad. No, takže přijedu domů, začnu tavit železo. To je první věc. Uklidím si hlavně diamanty, to je druhá věc. Nebo, ta, nebo ještě nultá. A potom si opravím tenhle ten meč. Jenže ten se opravuje diamantama, takže to bude chtít sežrat nějaký diamanty a hodně levelů. Protože vím, že když jsem opravoval, nebo vlastně neopravoval, zkoušel jsem jenom, kolik by stálo opravit luk, mám dojem, tak tam to chtělo nějakých přes 20 levelů. A pak mi stejně jsem ho ztratil někde v nedru. Co to tady na mě zkoušej? Já nechci vylejzat z lodě. Jsem chtěl v klidu, veselé. Jet a jet. Pane bože, venku štěká se pes. Tady okolo jsou samý úplně blbý psy. Já to nechápu. Ne, to jsem nechtěl vzít. Já nevím, proč tady nemůžu být chytrý psy, jako v téhle hře třeba. O, chudinky. Jsem je tam nechal někde. Ono se nic neděje venku a ten pes prostě začne štěkat a štěká úplně takovým blbým tónem. Takovým hloupým. To nemluvím o tom druhým psovi, který tady štěká klidně 2 hodiny v kuse, každý den. Jen tak prostě, protože nevím, co se mu honí v hlavě. Co to je? Kde se to tady vzalo? Dobře, jdu. Tady přes ten kopec a to radši obejdu. Radši se bojím děr, může tam být láva. Ne, já to neobejdu. A jo, já to obejdu. A tady ta tráva kreje právě tu lávu. A psa už to konečně přestalo bavit snad. Se bude klid. A tamhle je břízovina. Co to je tohleto? Vchod do slepý jeskyně. Koně, a hele, no, já nemám sedlo, takže se stejně neprojedu. Co to je za kouli? To vypadalo zajímavě. Škoda, že vím, že to není nic speciálního, jenom náhodně vygenerovaný. No, bych se chtěl svíst. Sakra, žádný sedlo. Co jsem to sebral? Nebo se mi to zdálo? Co tady mlasklo, jako jsem něco sebral. Jdu dobře. Je nebezpečný koukat na souřadnice. Ale místo mám, potřebuju to, no radši jo, protože když jdu pěšky, zabije mě creeper. Tak je dobrý to mít pojištěný. Já nechci tuhle hnědou. Já chci jenom bílou. Tak. Ale teď jsem se tady zamotal, jo, tudy. Takže to je mu takhle. A doleva. Tak. Už jenom 13 tisíc. No. A tamhle zase nasednu do lodě, takže s hladem to bude dobrý. Kde to? Já zase nemám loďky. Furt něco nemám.
stavět. Takhle, tohle zahodím, to si vemu. Jasně. Takhle, to spotřebuju, že jo. Tak. Tak se mi to líbí. Ne, to nechci a jedu. Tak, teď to bude asi trochu klidnější. Nebudu se muset bát, že na mě vyskočí creeper. Maximálně na mě vyskočí ostrov nebo džungle. Ta na mě ale nevyskočí, to je mi jasný. Takže opravím si meč, který stejně už asi nevyužiju. Dodělám achievement, potom ještě bych mohl nějaký dodělávky zařídit a pak bych mohl skončit pravděpodobně. Protože už nebudu mít co dělat. Mohl bych si sice vesele stavět, ale to mě moc neláká. 13 000 kostek, ježiši maria. Jo, kdybych cestou potkal džungli, to by bylo parádní. Počkej, já bych to měl vzít tímhle směrem, protože tímhle směrem se ubírá i z. Tam se něco raduje, asi slepice. Ne, kráva. To bylo její kopyto, co jsem viděl. Pravděpodobně. Nevyskočí tam třeba džungle. Nevyskočí ani tamhle. Ne. Asi budu potom, jestli to ještě budu hrát někdy. Znova. Možná bych si to někdy mohl dát. Tak vygenerovat zase nějaký speciální sít. Tam se určitě objevím hned v džungli. A nenajdu břízy nikdy zase. Jo, to by mi nevadilo. Takže tohle jsem objel, takže teďka to můžu asi střihnout rovně. Už jenom 12 000. No, kdybych si mohl vyrobit loďku z diamantů, která by jela 5x rychlejš, to by bylo něco. A diamanty bych na to měl. 21. Nebo v květináči, kdybych mohl jet, by to mělo nějaký význam. Ale to ne. A tady začnu blbnout. Jenže kdybych teďka vypadl z loďky, tak mám ještě jednu, tak je to dobrý. Bažina. Hory. Co když takhle vyhodím vodu? Nejde. Tím ji asi nabírám, když tady je. Do vzduchu jí dát nemůžu. Ne, nebudu radši vymýšlet blbosti, nebo to dopadne, jako když jsem jezdil po těch kolejích. Samá bažina. Asi o jejich hlavu se to rozbilo 10 km vedle. Nevadí, já si sem dám postel. Já jsem si ji nevyrobil. Já neplavu. Držím dopředu a neplavu. A ještě kousíček tak.
krafťák. Měko nahoru, tvrdo dolů. Tak. Tady budou po světě rozházený postele. No, já bych si vás mohl skuchnout, ale neskuchnu, protože bych musel jít nahoru. Jo, hlavu jsem si chtěl vyrobit. No, tak to už je pozdě teď. Až budu mít krafťák, musím si vyrobit hlavu. A nohy ještě mám dobrý. Tak už jenom 12 000 kostiček. Jo, až to bude už jenom 1000, to bude paráda. To už to budu poznávat. Možná. Co to tady na mě zase zkoušejí? Na tu obědu. Radši tudy. Že to občas musím čeknout. Džungle, tamhle vygenerují, dělej. No, to vypadá jako nějaká zmražená ta. Ježíši Maria, budu muset jít pěšo. Je to skutečně to zmražená věc? A budu muset jít pěšo ještě dřív, než jsem si myslel. Aha, to je dokonce velký. No, ona je tady pevnina, no, která prostě, to mi prostě hra neráčila říct, že mířím do zdi. O, tak. No, pěkný komplexy. Ale já bych rád viděl před sebe trošku. Jo, já jsem chtěl zkusit, že to takhle blbě vygenerovaný. Respektive není. Když tam něco hodím, jestli se to vygeneruje, jenže to bych musel najít správný místo na to. Tam tak daleko nedohodím. Tady jsou ty souřadnice. Teď já jedu nějak blbě. Tudy mám jet. Takovou dálku. Kopec nevypadá moc velký, ten přejedu. Tady by se dalo podkopat, aby to spadlo a rozsekalo se to tam na kousky, to byla paráda. To by mi ani nevadilo, že je to tam k ničemu, jenom bych to ničil. Jenže jako obvykle, to co? Nejde správně. Nejde to zničit, respektive zničit to jde, ale nespadne to. To budu koukat a cestou spadnu do lávy. Jsem zvědavý, jestli to vůbec přežiju. No třeba tady, kdybych hodil něco, tak daleko asi nedohodím, ale prostě můžu zkusit. No, nedohodím. Tak co by to udělalo? A když budu takhle vejš, tak se to naschvál vykreslí. To, nebo šípem bych tam mohl střelit. Jo. Co to udělá? Ha! A tamhle taky? Se to dokreslí, nebo to byla náhoda? To byla asi náhoda. To visí ve vzduchu. Ještě to zkusím jednou. No, tak to byla náhoda. Tady. A já jsem popošel. No, to vůbec nemá vliv. Tak jdu dobře. Jdu. Tady džungle není. Máme se raduje hořící zombík. Už jenom 11 000.
Vlastně nějaký kopec velký. Aspoň voda, kdyby byla okolo. Tady se mi objeví ta láva, já do toho slítnu, už to vidím. I když tady na severním pólu asi se jen tak, no, to je všechno možný. Aha. Takže tady je hora. Metr před horou mi to řekne, že je tam hora, no jasně. Tudy to půjde. Já to vylezu jenom, abych z toho slez. Přízemí. Strom. Osamocený strom, kde se to tady bere? No, zatím jsem tady na povrchu lávu neviděl v té zimě, ale vím, že to existuje tam na začátku někde. To bývalo, no to myslíte vážně, tohle? Ale tamhle chobotnice, bude tady zamrzlý správně. Ale já jsem sebral ten luk, teda ten šíp. Aha. A když ho střelím sem, tak tady odsaď si ho nevemu. Vemu, jo. Aha. Zajímavý. To jsem nevěděl. Ale kostlivců si takhle nevemu. Asi, že patří jemu. Si tohleto. Jau. Tudy to půjde prosmažit. Fuj, to jsem se lekl, že někam padám. Naštěstí jenom do vody. Smrky. Má už jenom 10 tisíc. Já chci najít vodu. I když takhle, když jdu. Nevím, co je rychlejší, jestli když plavu, nebo když... Abych řekl, že když plavu, takže je to rychlejší. Myslím s loďkou. A když to běhání je taky docela rychlý. Ale docela mi vyhládlo teda. No tak zase tak úplně strašný to není, no za chvíli tam, no za chvíli. Tam dojdu. Ale dálka to teda je. Proč mi tu džungli nedali? No, psy, abych si aspoň vzal sebou zpátky. No, zase někde zdivočili. To taky si jen tak nedostanu. No, vlastně to je nedostanu vůbec nijak. To bych musel mít spojený domov s výskytem psů, abych je tam dostal, když oni se ve vodě ztratí. Co? Vždyť jsem na dohu ani neviděl, natož abych se na něj podíval.
už je naštvaný. Nechám ho jeho osudu. Že to se takhle ubývá. No protože jdu špatně. On mi takhle. No konečně voda. Je teďka jen tak vokem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jak to ubývá. Teďka jak to bude ubývat. Zase nemám, já jsem myslel, že ještě jednu mám. Nevadí. Vyrobím si tři. Tak, a pak jsem si chtěl vyrobit hlavu. Ještě, že mám tolik. Dřevo. Aha, ono tady není voda. Tak ještě takhle chvíli potachtím ručně, nožně. Nasednu. O, moc rychlejší to není, jestli je to rychlejší. Jo, asi je. Takže tímhle směrem kouknu na džungli. Nikde samozřejmě. Je, ty by se měli bát a jít pod vodu, ježiš, těch tam je. Zajímavé věci, ale... Aha, tak tady bude nějaký kopec. Velký kopec tady bude. Na tady jezdím úplně poslepu. O bože. Mohlo by mi to ukázat, co je tu za kopec. Skála. Dobře, děkuju. Kdyby mi to dal aspoň pořádný oceán. Tady furt něco překáží. No tady zase na skále určitě jsou. Co to je? Tráva pod vodou? No on je to vlastně možný. Když by byla pevnina a v tom vydlabaná díra, tak já pak teoreticky můžu vidět takhle tady tím trávu pod vodou. A nevím, jestli to byl tenhle případ teda. Rozhodně už zbývá jenom 9 000.